Sehy, čau lidi, jak se máte, zdraví vás Severní vítr 6 liter, máme tady další recenzi produktu. Dneska se zaměříme na balzám do vousu. Jedná se o švédskou značku Noberu, která se úplně jasně řadí mezi ty kvalitnější na trhu, ne-li ty nejkvalitnější, takže mě strašně zajímá, jak si tenhle ten produkt povede a na co se dneska zaměříme. Že rozepsal jsem to do 8 bodů, první dojem z toho produktu. Když se podívám na ten produkt, tak je to vlastně normální, malá, plastová, černá krabička, jo? Nic extra. Bod číslo 2, první dojem po otevření z produktu. Tak, musím říct, že hnedka jako první, co mi bouchlo, vlastně, co mě, nebouchlo mě to ani tak do očí jako do nosu, byla moc hezká vůně. A protože tenhle ten produkt je ve vůni tabako vanile a to je hodně taková ošemetná vůně, jo. Protože tabák a vanilka buď voní výborně, anebo vám to prostě nevoní vůbec, jo. To je takový to buď a nebo. Takže i když teďka je jako první dojem z otevření produktu, tak je to fakt vůně, protože i hned po vlastně otevření toho uzávěru musím říct, že to nádherně voní, ještě jsem se na to ani nepodíval. Ale když se na to vlastně, když se na ten produkt podíváme, doufám, že se nám to zaostří, tak vlastně vidíte, že je tam taková, dejme tomu, mapovitá struktura, působí to na mě přesně tak, jak by to mělo vypadat, není tam vlastně, není tam nic, co by tam být nemělo a za mě OK. Bod číslo 3, vůně toho produktu. Hele, ten produkt má takovou hodně jemnou vůni. Rozhodně je tam mnohem víc cítit vanilka než tabák, ale jako o hodně. Klidně bych řekl, že ten produkt vlastně je vanilkovej, ale je to taková ta jemná, normální vanilka, jak by napadly mě, jak máte buchtičky se šadou. Tak přesně tohle to mě napadlo jako první, nevím proč. Je to nic jakoby usedlýho, ale je to prostě jemná vůně vanilky s troškou tabáku, takhle nějak bych to asi popsal. Jdeme si to zkusit do prstů. Takže bod číslo 4, hele, konzistence v prstech. Jdeme si to rovnou naníst. Ty vole. Tak musím říct, hele, úplně na poprvý, že ten produkt je extrémně tvrdý. Ale extrémně, jo. Já musím úplně do toho tlačit, abych tam ten prst vůbec zabořil, jo. Tohle musím říct, že třeba za mě, já tohle to úplně rád nemám, teda. Ale... Hele. Ty vole, ten produkt je fakt strašně tvrdý. Ukážu vám, kolik jsem toho Bajvoko nabral. Tak, Bajvoko takhle, jo. Ještě trošku přidám, to je málo, to cítím. Hele, schválně si to dorozetřít v prstech, jo. Ale musím říct, že v prstech už se to potom jako roztírá krásně. Když se podíváte, tak mám z toho jakoby v uvozovkách mastný prsty, je to taková jakoby vazelína nějakým způsobem, ale ne taková ta levná lepivá, jo, je to taková ta, dejme tomu, krémová vazelína, kdybych to měl popsat. Hele, ten produkt hezky voní. To je krásně mňoušká vůně, jo. Tu cítíte fakt, to je jak pohlazení normálně. V prstech cítím, že ten produkt jako mi vyhovuje. To je dobrý. Nabrání strašný, ale v prstech je to dobrý. Jdeme to aplikovat do vousu. Hele. První dojem po aplikování do vousu je super. Ty vole, tak to je bomba. Takový ten, je to něco mezi tím, kdybyste měli vosk a fakt jako balzám, jo. Proto je to i takhle tvrdý. Je úplně jasný do dlouhých vousů. Ten pocit z toho produktu je takovej, že to vlastně máte ve vousech. Jako by vám to ty vousy hezky drželo, ale zároveň to nelepí. Neotravuje vás to. Máte z toho dojem, že ty vousy máte jako pod kontrolou a že ty vousy budou hezky vypadat. Takže shrnutí produktu od společnosti Noberu. Hele, vysoce, vysoce kvalitní produkt. Je to pro lidi, kteří mají rádi, řeknu, kontrolu těch vousů, jo? Že si vlastně po nanesení do těch vousů máte pocit, že tam ten produkt je, ale bez jakýhokoliv upatlání. Vy jenom cítíte, že ten produkt je hutný a ten produkt v těch vousech máte. A fakt to vytváří takový jako hezký dojem, že nad těma vousama máte kontrolu a je to prostě jako když si vezmete hezký nový tričko, tak jdete, cítíte, že ho máte na sobě a cítíte se v něm hezky.
Takovejhle dojem mám z tohohle produktu. Speciálně lidem, kteří mají delší vousy a mají rádi prostě kontrolu nad tím, jak to mají oholené ty vousy, tak těmhle bych to doporučil úplně na plný čáře. Lidi, co mají ty vousy krátký a třeba jako já, dejme tomu, a mají rádi takovej ten dojem, že v těch vousech opravdu mají nějaký produkt, který jim tam drží, takže není z toho takový ten fresh dojem, ale je to takový ten dojem, jako když se chcete někam upravit, když jdete prostě, já nevím, na diskotéku nebo někam a chcete se cítit hezky, tak tohle to je produkt přesně pro vás. Pecka na plný čáře. Je to sice tvrdý jak svině ten produkt, ale jakmile si ho rozetřete do prstů, budete spokojen. Tak a jako sedmý bod jsem vám slíbil, že vám řeknu, jaký produkt mám dneska ve vlasech, takže dneska Alterna. Velmi kvalitní produkty, ten produkt nádherně voní a přesně tohoto efektu docílíte, protože má střední až silnou jakoby tuživost toho produktu. Samozřejmě, kdo to chce zafixovat, vždycky lakem. Do toho si můžete hele hrábnout úplně jak chcete, vždycky si to můžete přetvořit zase zpátky, je to takový přirozený efekt a je tam hodně cítit vůni limetky, úžasný, dokonalý, jako fakt kvalitní produkt. Tak a jako bod číslo 8 končíme a jdeme do prdele, takže vám všem děkuju, který jste se dívali na tohleto video. Všichni, kteří byste měli nějaký dotaz, tak mě neváhejte kontaktovat na mém Instagramu six.litre. Mějte se krásně a čágo bágo. Se hej! Dostáváte najednou takový pocit jako krémovitosti do těch prstů. Jste melu, ty vole.